Takže ahoj, já jsem Iveta. A já vám tady teďka budu točit vlogy. Jsem krásná, já vím. No, první vlog je tedy představovací, jak můžete vidět i v názvu. Ale někteří inteligentě to zřejmě nedokážou pochopit. Tak to tady říkám znova. Představení. Jmenuje se Iveta. Je mi 17 let a pocházím hele z Prahy, ale bydlím ve Ostravě. Já vím, že mám ostravský přízvuk. Jde to slyšet. Já vím. Ale to nezáleží na tom. Hele. Já Iveta. Prostě Ostravečka vidíš. No. A jako teda studuju hotelnictví v Opavě. Ale ne na tamhletý škole, na kterou myslíš, že tam ty. Ale na úplně jiný škole, kterou vůbec neznáš. Protože je soukromá. No. A já teda jako osobně moc nezastávám ty soukromý školy, ale jako jsou fajn. A tak, no. Jmenuje se líčení Hala Hala. Protože já jsem Iveta Halasínová. A já hala, mě kámošky říkají hala. Takže jsem si tady ten nick založila, hele jo. A líčení bye, protože budu teda určitě dělat nějaký líčící tutoriály, protože já líčím skvěle teda, jo. Já fakt jako, to je můj kaníček, už já nevím od jaký třídy, je to boží. No a líčení hala hala bude opravdu jako super. Já myslím, že to bude hodně oblíbený vlog. Promiňte. Hodně oblíbený vlog. Protože já jsem za prvé krásná, za druhé vtipná a chytrá. No a mám doma kaštanovník. A to je jako jiný level. No, tak abych šla. Tak moc děkuji, že jste si poslechli něco o Ivete. A zase příště. Ahojky, pahojky.